Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na partii, která zraje jako víno. A jako dobré víno zraje tahleta partie, která se hrála v roce 1924 v New Yorku. Bílý je Emmanuel Lasker, černý je Richard Rettig. A já doufám, že se vám tahleta partie bude líbit, bude mít jednoduché téma. A bude to o tom, co je v šachu nejdůležitější. A když se vás zeptám, co je v šachu opravdu nejdůležitější, tak byste mi mohli říct, že to je bezpečnost našeho krále. A vlastně snažíme se dát šachmat soupeři. Šachmat znamená král je mrtvý. Takže snažíme se zabít soupeřovo krále a když si podíváme na nějaký starší film, nějaký historický film, tak když byly bitvy dvou králů, tak ten král měl kolem sebe vždycky rytíře, kteří ho chránili. Proto uvidíte, jaké to je, když v šachách nemá král u sebe své rytíře a je slabý. Nejlepší je útočit na slabinky a na to, kde je soupeř opravdu nejslabší. No a teď ten Rettig má možná těžké rozhodování. Může to vzít střelcem, ale po jezd zbere E4 a ten tah 100% by se stal, by ten černý musel přemýšlet, jestli přijde o výhodu dvou střelců, a nebo přijde o čas, kdyby zahrál střelec na E7. Docela těžké rozhodování a chce to hodně zkušeností, abyste odhadli, co vlastně bude důležitější. Ten Rettig to vzal malinko provokativně G×F6. Nebudeme se bavit o dvoupěšcích, budeme se bavit o tom, že jednou ten černý král se musí rozhodnout, kam bude rošovat. Na krátko, teda napravo, anebo nalevo, na dlouho. Vám napovím, že Rettig půjde do malé rošády. Vypadá to nebezpečně, ale tady je jedno důležité pravidlo, které říká, že slabina je tehdy, když na ně zautočíme. Je strašně málo, když si řekneme, jo, černý král tam bude slabý, ale my tam nebudeme hrát. Musíme útočit na to, co má soupeř nejslabší. Jednou se ten černý bude muset rozhodnout, kam zarošuje. Takže nejlepší recept na hraní šachu, kdy se nám zdá třeba, že soupeř si z nás dělá dobrý den a prostě hraje takové divné šachy, je hrát dobré, poctivé šachy. Prostě dát do hry figurky, zarošovat a čekat na to, až soupeř se bude muset opravdu rozhodnout. Teďka zahrál Rettig další takový možná dobrý, možná slabší tah F5, protože ten bělopolný černého střelec na C8 zrovna se nedívá vesele na tuhletu pěšcovou strukturu, která ho brání a která mu bere život a on vlastně by chtěl hrát na volných diagonálách a chtěl by být hrdinou této partie. Přitom zatím jsou hrdinou této partie tihletí pěšci, takže ten střelec je takový nešťastný střelec a snažte se mít v partiích spíš šťastné střelce, je to potom lepší, věřte mi. Jezdec na C3, dáma na D2 a střelec na D6. Ten problém toho černého je, že nemá ve hře figurky. Ten bílý opravdu hraje poctivé šachy, prostě rošáda, do hry figurky, když to jde, věžky na volný sloupec, když máme špatnou figurku, tak si ji vylepšíme a hrneme naši armádu co nejdál. Když to jde, tak na území soupeře. Ten černý má problém, protože mu nehrají věžky. Věžky se dávají do hry nejčastěji rošádou. To znamená, i kdyby ten černý nechtěl, stejně pravděpodobně jednou zarošuje, protože v centru šachovnice ten král není bezpečí. Dáma na E7 ještě oddaluje to rozhodnutí, kde se bude rošovat a teďka přišel tah jezdec na G3. Co si myslíte, že teďka by měl černý hrát? Pokaždé se musíte zeptat, proč soupeř hrál takový tah. Takže, kdybychom byli černýma, musíme se zeptat,
co ten tah znamená. A hrozba je cokoliv, co soupeř nám může vzít na naší polovině. Nevadí, že to vypadá neskutečně nereálně, ale cokoliv soupeř může na naší polovině, když jsme černýma, vzít, napadnout, ohrozit, je hrozba. A teďka jasný, že jestliže ten bílý šel na G3, tak jediná hrozba je vzít na F5. A teďka by naše hlava měla přemýšlet, jestli to je nebo není hrozba. Samozřejmě to vidíme za bílého, ale teďka přemýšlíme, jak by správně měl přemýšlet černý. Tohle je nejlepší technika, jak neudělat chybu, jak nepřehlédnout soupeřový tah a trik a být stále pozoru. Vzít na F5 je hrozba. Proč? Kdybych nezahrál žádný tah, a já to dokážu, znova je na tahu bílý, tak bych vzal na F5, to je ta hrozba. Věž E1, pozor, dáma, věžka, král, D5. A tohle je nepříjemná. Nepříjemná pozice pro černýho. Král je v centru šachovnice, vazba na dámu, na krále, nehrají věžky. Tohle je špatný. Takže si přiznejme, že jezdec na G3 je hrozba a opravdu dobré je přemýšlet, jestli soupeř svým tahem, který zahrál posledním, může cokoliv vzít na našem území. Když ne, tak to není hrozba. Přišlo dáma H4, hrozba samozřejmě je střelec na F4, takže dobré s tím počítat a přišlo dáma na E1. Opět, hrozba střídá hrozbu, protože teďka by třeba ten bílý mohl vzít na F5 pěšce. Nejlepší podle Aljechina tady bylo šach a teďka jezdec na C6 a jít do velké rošáry. To je opravdu bezpečné. A ten Richard Reti si řekl, zahraju hnedka jezdec na C6 a nechal si vzít pěšce. Jestli to přehlídl, nevím. Přišlo dáma F4, kůň E3 a dobrá zpátky pěšce. On věří v aktivitu. Ale ten černý hraje bez věžek. Když je soupeř aktivní a nemá ve hře věžky, tak je nepotřebuje. Ale my víme, že věžky potřebujeme a teda taková aktivita je divná. G3, proč nevyhnat tu dámu? Střelec na G2, trošičku má ten černý problém s figurkami, ale o tom není tohleto video. Co by se stalo, kdyby teďka zahrál třeba ten černý střelec na C6? Aljechin říkal, že by to tady ten bílý měl vzít, zahrát F4 a teďka je docela nepříjemný tah jezdec na F5. A zase, cokoliv, co může vběhnout na soupeřové území, je hrozba. Někdy se s tou hrozbou i špatně pracuje. Dáma na F8, vzetí dává smysl, další hrozba je na D6, velká rošáda dáma C3, hrozba může být třeba jezdec bere A7. Dejme tomu, že by šel na B8 a hrozba je vzít na D6. Proč? Protože vzetí a na konci se to dobere tam, kde to tomu bílému nejvíc vyhovuje. Jasná výhra. Pojďme zpátky a pojďme se podívat, že ten černý zahrál jezdec na C6. No, ztrácí hodně času, F4, dáma G7, jezdec na B5. Velká rošáda si říká o vzetí na D6, malá rošáda si říká o možná další problém. No, Reti už pochopil, že to tady malinko přehnal a že ten lasker, starý lišák, už tu partii nepustí, tak dal malá rošáda. A jsme přesně v pozici, o které chci povídat. Je jedno, kdo má víc pěšců. Třeba máme stejně pěšců, nebo máme míň, ale nejslabší je černý král. V tomto okamžiku, kdyby tady byl tento pěšec, tak je všechno v pořádku, ale on tam není. No, takže vzalo se pěšce, ten černý asi doufá v nějakou aktivní protihru právě na toho bílého krále, ale rozdíl v postavení králů je velký. Samozřejmě je a není, protože kdybychom nehráli na krále, tak ten král není slabý. Musíme hrát na krále, jinak nebude slabý a jinak si můžeme říkat jakože a možná, že a pravděpodobně a snad je slabý černý král. Ale když je soupeř slabý, musíme na něho hrát. Věž D8, dáma na D2, věž D1, věž C8. Tady se vytváří nějaké první hrozbičky, ale pozor,
Bílý chce hrát na krále. Je tam ten černý nejslabší a proto F5. Pěkný tah. Přišlo E5, hodně odvážný a F6. Tohleto už jde krásně vidět, že tomu černému se to nepovedlo. On se snaží tady o nějakou aktivitu, on se snaží, že to tady možná někde vyskáče. Ale na F6 pěšec a hlavně tady král. To je hodně špatné. Takže pojďme se podívat, jak starý lišák Lasker to dokončil. Jezdec na F5 a mně se tady líbí právě ta myšlenka, že ano, všichni vidíme, že ten černý král je slabý. Ale abychom toho využili, tak nestačí vidět, ale i tam musíme hrát. A nejlepší plán, jak hrát na slabinku, je tam prostě nahrnout co nejvíc figurek, co nejblíž k té slabince a slabinku napadat. A jestli věříme, že slabý je černý král, tak dáma na G5 dává smysl. Co by se stalo, kdyby šlo věž na D8? Vzetí, vzetí a jezdec na E7. Ono, co je pěkné na útocích, že ne každý útok musí být do matu. Nejlepší útoky jsou ty, které vyhráte pár pěšců a pak jdete do koncovky, kterou v pohodě vyhráte. To je právě tento případ, že by tady ten bílý tu koncovku krásně vyhrál. Další ukázka, že ten bílý hrál dobře, vlastně přehrál ty soupeřové figurky takovýmto způsobem, že stojí, sedí anebo spí na poslední řadě. To je něco, co bychom chtěli dokázat, že ty naše figurky dáme na lepší polička a že soupeře přehráme způsobem, že kdyby tam byla ještě jedna řada, tak oni ještě ustoupí. Jsou úplně v rohu. No, přišlo po dáma G5 věž na C7 a střel bere C6. Je to dobré vzít jednoho obránce. Tento jezdec bránil poličku E7 a je to další krásná ukázka útoku. Je dobré vyměnit soupeřové obránce. Kdyby to vzal střelcem, přijde věž D8, vzetí, vzetí a tohleto. Není dobrý. Samozřejmě jediný tah je střelec D8, vzetí, vzetí a tady je mat. Stále to všechno vychází, protože ten černý král byl slabý a bílý hrál na slabinku. Přišlo teda střelec C6, věž C6, běž D8, k tomu sloupec, běž C8, dáma G7, vzetí, vzetí a jasná výhra. Jak jsem říkal, nemusí každý útok jít do matu, stačí do jasně vyhrané pozice a tady se Réty vzdal. Moc si teďka nezahrál, samozřejmě si o to hodně říkal tou rošádou do děravé pozice, ale já si myslím, že tahle partie má něco, co nám může říct. Je dobré mít bezpečného krále, teda dobré, je to jedna z těch nejdůležitějších a nejzákladnějších asi šachových pouček a když to soupeř pokazí a poruší, tak musíme na něho zaútočit. Když to neuděláme, tak nebudeme hrát nikdy šachy jako hra Lasker nebo Réty. Doufám, že tahle partie vás bude inspirovat, motivovat a něco pěkného vám připomněla. Děkuji každému za každý like, odběr, komentář a potkáme se někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně a ať vás šachy baví. Čau, čau, čau.